pravda dneska. Dneska. Takže když asi víme, proč dneska večer jsme, že jo? Ale kdyby se někdo ptal, tak jsme to kvůli improvizačnímu zápasu, je nám to jasný. Ja. Všichni víme, co je improvizační zápas. Je to někdo, kdo neví, co je improvizační zápas. Teď se přihlásí, je to někdo, kdo neví, co je improvizační zápas. Tak, improvizační zápas je zápas v improvizaci. Uvidíte. Dneska večer jsou tu dvě rodiny, dva týmy. Ale to ještě uvidíte. Teď jsem všechny dohromady pozvu na veřejnou rozcvičku, ale nejdřív jsem pozvu do Newcastlu jejich trenérku. Já nebudu otálet a pozvu hráče na rozcvičku! Ošetřovatelku. Jsem skrápě na ošetřovatelku. Jsem opice utíkající z kloce. Jsem liána, na kterou se opice sápe. Jsem banán, po kterém se sápe opice. Jsem budoucí střevní problémy té opice. Jsem informační panel evakuace zoo. Jsem nános bahna, který zakrývá informační cedu. Výborně, na dvě etapy změňte pozici. Teď řekněte své myšlenky, jak se cítíte. Krátce, stručně, zpráva, večko. Jsem umytá? Ach. Tak ráda tu opici uškrtím. Ona mě sežrala. Kam mě to zavřeli? Je mi blbě. Už je... aby to bylo. Je mi ještě hůř. Je krásné, když si mě konečně ostatní všímají. To byla zoologická zahrada. Nyní vytvoříme takovou mašinérii. Já jsem to slovo nikdy nepoužila, vždycky jsem to chtěla udělat. Stroj. Vytvoříme stroj, který bude vyrábět... co bude vyrábět? Chobotnice. Radost. Boty. Džem. Bude to stroj na džem. Kouzelné to slovo. Takže stroj spočívá v tom, že hráči se postupně přidávají do té mašinérie, až to vznikne jedna krásná džemoláda. Tak, můžete. Down.
A u návštěvníci nebo diváci by mohli vědět, kdo nebo jaká jste součást. Jo, pardon. Sovák už konec. Ve svém stroji zpráva, Martine. Jsem přidavač džemu do džemu. Jsem zatlačovač džemu do sklenice. Jsem posunovač džemu lady. Jsem přidavač třasu. Jsem přidavač zvuku po otevření sklenice. Následný výbuch džemu. Jsem potisk na vinětě hlásící 100% přírodní produkt. Jsem automatizovaný multijazykový koštovač džemu. Dal by si někdo džem? Nedal, děkujeme. Rozklíčovací věc bude souboj otázek. Takže vypošte prosím dva týdny po čtyřech. Tak, souboj otázek spočívá v tom, že vždycky dvojice se potká v prostředí, které za chvilku zadáte, takže můžete se tím přemýšlet. A jde o to, že příběh se musí posouvat, ale když druhý odpovídá, stále to musí být otázka. Na to první reaguje otázkou a tak pořád dokola. Další vaše interaktivní možnost je bučet. Nevím, jestli jste se naučili bučet, doufám, že to všichni umíte. 3, 2, 1. Hlása. Když bude příběh váznout, nebo když budou otázky moc zbytečné, trapné, můžete takhle krásně bučet. Tak, v jakém prostředí se první dvojice nachází? Pětinář. Podzemí. Saunu. Vesmírná stanice. Vlází! Vesmírné květinářství. Jaké si přijete? Já jsem chtěla kytky. Nevidíte, že jste v květinářství? Nejste ve vesmíru? Vy umíte létat? Ne. Vy už jste našli tu technologii? Ale našli. Zůstáváme ve vesmírném květinářství. Červené nebo modré? Které si mám vybrat? Pro jakou příležitost? Chodíte na svatbu někdy? Vy jste ještě nikdy nebyl na svatbě? No jaké tam mám vybrat? To záleží na tom... Masokombinát. Jsme na záchytce. Za co tu seš? Jak jsem se sem dostala? Byla jsi opilá. Byla? Ty si nic nepamatuješ. Měl bych. Myslíš, já jsem policajt? Zvratky, že? Co moje? Už jsem trochu moc zaschle, na to byly moje. Vy se známe? Vy jste tu poprvé. Kolikrát jste mě tu viděl? Vy si opravdu nepamatujete toto oko? Poslední prostředí. To bude to nejlepší. Mateřská školka. Výživka.
tě, pojďte. Tělocvičné. Jste v tělocvičně. Nemáš závrať? Mám. Kolik kliků uděláš? To užíš potom. Ty ne. Oskar, chceš si zahrát? Ty nemáš přezůvky? Tobě maminka dává přezůvky. Hned ke smačí? Co? Já si taky odeberu do Čapy. Však my to víme. Tak se tam uvidíme, adresy.